Honzo, první semifinálo. První semifinálový zápas na ledě v Třinci, výhra 4-1, vyšel vám zejména ten vstup do utkání, čím to, že vlastně nebylo vidět to, že vy za sebou máte 7 zápasů a 13 tu pauzu? Já myslím, že jsme byli prostě rozehranější, že oni dlouho stáli a ty zápasy, to se nedá moc natrénovat, takže jsme v tomhle měli teď takovou trošku výhodu na začátku a myslím si, že dneska jsme to potvrdili a zítra bude úplně jiný zápas, nový den a musíme se připravit na to, že Třinec bude hrát úplně jinak. Ty jsi teďka zmiňoval, pravděpodobně to bude zítra úplně jiné utkání. Co očekáváte obecně od Třince a co zejména v tom druhém zápase, co bude jinak oproti tomu prvnímu duelu? Těžko říct, my musíme hrát pořád stejně, protože si myslím, že dneska to byl od nás slušný výkon a padali jsme do střel, hráli jsme obětavě, pomáhali jsme jeden druhýmu a to je ten klíč jeho vítězství. Ty jsi zmiňoval spoustu těch kladů, bylo tam třeba ale spousta vyloučení, to je určitě něco, co proti Třinci bude hodně nebezpečné a do dalších zápasů byste se to měli vyvarovat. Jo, to bylo tohle určitě, to je, na to musíme zapracovat a víme o tom, jaký má Třinec dobrý přesilovky a to, že jsme to dneska ubránili, tak to je jenom takový varovný prst, protože toho bylo hodně. A poslední otázka, ty jsi zakončoval to hodně netypické přečíslení 4-1, věděl jsi celou dobu, že Milan Gulaš bude hledat tebe před bránou. Z začátku jsem nevěděl, odhlíd jsem se, viděl jsem, že jsme tam ve čtyřech, ale potom, jak už to táhnul, tak jsem čekal, že mi to dá, byl jsem na to připravený, udělal to fantasticky a měl jsem lehký úkol. Díky moc, hodně štěstí zítra.